Myslím, že jsme tlačili i v té první třetině, ale vlastně plno kluků nehrálo, nebo většina kluků nehrálo zápas už nějaký ten měsíc, dá se říct. A je to těžký, ale myslím, že ta převaha tam byla, a pak jsme to akorát převrátili v góly v té druhé, když jsme hráli trošku líp. Jo, tak tady v tu chvíli je to dobrý, že to je prakticky pro oba týmy stejný. Horší je vlastně, když je to v sezóně, když třeba vypadnete nějakou delší dobu a potom se musíte vrátit, chytit nějaký ten rozjetý vlak. A všichni vlastně v tom nějakém tempu jsou, tak je to těžší, ale také to není moc vědný, akorát každý to prostě cítí na sobě, že se necítí úplně nejlíp, ale myslím si, že nikdo se tam úplně nejlíp necítil. A jak jsi pochvaloval tu spolupráci se Zlíňákama? Jo, jak vyšlo nám to, myslím si, že jsme tam netlačili a hodně napadali, hráli agresivně, tak jak chceme hrát a měli jsme s toho nějaké šance.